První píseň se jmenuje Přísaha. Naděje se vkrádá, naděje tak nesmělá, je nádherná, když chází po špičkách. Po špičkách na mě se spolu smála, když já už to chtěl mám vzdát. Teď víra má je nezměrná, čas vínem hořkost spát. Přísaha, už vím, co mám, už důvod znám, co bráním. Dnes nikdo nevyhrává a dnes nám slova zázračná. Jen odpuštění doufám číst už zítra v očích tvých. Přísahá, už vím, co má. Znám, za lásku tvou svět dám,
postavy, kdo zná všechny hříchy, zůstaň se mnou. Či se může být, pravdě neříkejme nic, vždyť víš, všechno má ruk svůj hlíc. Už všechny ztráty znám, za lásku tvou světa, a v moci příběhu nechci míchat sám, jak nebe zmraků, kam bez tebe je, bez tebe jen bych byl, motýl bez příběhu. Kterou určitě znáte z rádia, třeba z Impulzu, který je dneska mediálním partnerem. Děkuju panu Hanouškovi, Honzovi Hanouškovi, hudebnímu dramaturgovi, který mi dal šanci, jak z akorát, který dneska zazní, tak spočítám a za to jsem mu moc vděčný, protože díky i němu jsem získal další fanoušky, co poslouchají rádio Impuls a dneska tady ta píseň zazní tady a jmenuje se Počítám. Chci tě mít na blízku,
čítám. Bez lístků na cestách, teď je to na vás. Sám samotou, neslyším vás. Samuj dřív a lístků, v prázdnotě zvláštní. Někde tam zkusíme levej kanál, jestli funguje. Kde ne, ty vole, levej kanál tě nefunguje. Tak ještě jednou se to zkusíme. Za můj řík a píchu, v prázdnu tě zvláští najednou. Teď to na vás. Bez. Nejenom nás, když víš, že jsem tu, tak čeho
A potřebuji lež,
jenom mlša nechci lhát. Tak jenom mlš a nechci lhát. Chvíle, abych tady neoxidoval na tom pódiu pořád jenom já. Aby přišla na pódiu talentovaná mladinka, zpěvačka. Je to tak? Ano, je to tak. Madalena Skořepová, která se mnou zpívala Král, která se mnou zpívala ještě v Karlových Varech a má krásný hlas a má před sebou budoucnost, a když se tomu bude věnovat, tak jí držím palce i u nohou. A máš prostě šanci, máš talent a krásný hlas, takže teď zaspíváme píseň, která se jmenuje Budu tu stát a je avonní hymna, nebo hymna a von pochodu. Takže Madalena Skořepová. Thank you.
ať dnes to v nás jdu nám. Smáčí mě dešť, ať pálí mě mráz, to, co plá od nás, plane ráno zás, a zvládne dlouho plášť. Smáčí mě dešť, ať pálí mě mráz, kulturních s Renatou, protože ty viděli Mady, jak zpívala na koncertě v Hibernii v Praze a moc jim to líbilo a říkali, tam musí být i v Plzni. Takže měli dobrý čich a mám radost, že se vám to líbilo, protože Mady je velmi talentovaná. Teď mám takový malý ozvěny, že by měl být písem o ozvěnách. Ještě předtím můžu něco říct. Vašku nezlo, můžu něco říct, pane dirigente? Ano, děkuji. Fanoušci vědí, ale nefanoušci nevědí. A já bych byl rád, kdyby věděli. Víš, kam mířím? Nevíš, jo? Kdo ví, kam mířím? CDčku. CDčku, ne. Impuls. Impuls, přesně tak. Tomu, komu se tady ta písem bude líbit, může poslat hlas, anebo hlasovat přes internet na www.impuls.cz anebo přes tvar Impuls Mezera 2 na číslo 911106. Je to v pořádku? OK. Protože tady ta píseň je nominovaná do Českého Slavíka jako nejoblíbenější píseň posluchačů Rádia Impuls. A já si to nesmírně vážím. Děkuju. Já si to nesmírně vážím a je tam velká konkurence, ale budeme bojovat. Jo! V té nahrávce zní také Severočeská filharmonie Teplice, protože to, ta se mnou nahrává celé album v ozvěnách. Já si to moc vážím, protože Roman Více mi dal šanci a nahráli jsme další projekt a strašně moc děkuju. I Severočeský filharmonie Teplice, zatleskejte, prosím. Člověkem a
Rufus vinář svítá, mě vítá svět prázdných hran. Svítá, já vnímám a jsem tu sám. Duše tvá, ztracená, svou pravdou ztracená, já nemám svatou zář. Chci ti říct jen, jsem ten poznáš, už neháš, já už svou cestu mám, částí Bůh, částí nás, po druhé se stát. Noc střídá den, střídání je válka o věka. Píseň, která patří mezi oblíbené mé fanouškovské základny a jmenuje se Mít tě blíž. To by se nelíbí, nebo co? Výborná, ale je dokud dýcháme ještě lepší, potrošku, okolik, vocetě a korva. Takže, ale teď si dáme Mít tě blíž, OK? Je to v pořádku? Mít tě blíž. Hvězdy mi stíní
Která se jmenuje Holubí dům. Holubí dům jsem si se svolením pana Ublíře a Sejráka dovolil natočit na album Fozina. Poté, co jsem ho zpíval v pořadu To byl náš na Barandově, a dostali jsme se až do finále. Ale vyhráli to holky z naší školky. Ale pan Ublíř prostě řekl, že po panu Schellingerovi se mu to líbilo nejvíc interpretovaný. A pak jsem se zeptal, jestli ho můžu natočit a dal mi autorský svolení. Takže proto zpívám Holubí dům i tady v Plzni se Severočeskou filharmonií Teplice. Dům holubí, kdo pak zvá.
Kristus. To je pro tebe, Petře. To je pro nás. Děkuji. Tak teď je asi čas, aby jsme se vystřídali, pokud se podívám do playlistu. Ano. S majstrem Václavem Kravulíkem. Vašku, děkujeme! Děkujeme, Vašek se ještě dovolí. A my jsme Lopen Hegel. Kano. Please. Je už je tady doma? Je už je tady. Vždycky je malá operace tady. Dobrý, můžeš zafixovat. Drží? Grazie. Akorát si říct, čím věc mi dá, na ten cíl.
kdy můžeme zapojit se všichni dohromady. Akorát si dáví tím, co chceš. Akorát si tam, kam ty chceš. A přidá se i levej kanál. Levej kanál z pódia, myslím. A kvíli nedojdou, abych mohl zůstat tím, kým jsem. Abych mohl zjít, nevím, kým jsem. Než říkej, tady vnímám. Taky šafrán, takže kdybyste někdo z žen, z dám měli problém, tak tady si dát šafrán do polívky nebo někam a tady to taky pomáhá, takže ale je to tady afrodiziakální, takže to má dvě roviny. To pozbudí, zvedne náladu, ale zvýší i sexuální apetit. Takže opatrně s tím šafránem, on je teda dost drahý. Ale prosím, šafrán přesně jako šafrán. Takže tobě bych naordinoval tak maximálně 2 gramy denně. Ale ty máš dobrou náladu a ty jsi v pohodě. Takže ty to nepotřebuješ. Ale je to dobrý. Teď jsem viděl o tom na Rově v koření reportáž a docela mě to zaujalo. Ve Švýcarsku je nejkvalitnější šafrán na celém světě. Pak je ještě v Iránu a taky ve Španělsku. Ale myslím, že kilogram švýcarského šafránu stojí 1 000 000 korun. Je to hodně, víc? To nemáš. Budeme hledat konzory na šafrán. Tak jo, to je taková suvka, ale to je zajímavé. A teď, dámy a pánové, bych rád na pódiu přivítal druhou krásnou dámu, druhou divu dnešního večera. A moc si to vážím, že tady je a ještě bude jednou v Teplicích. To je to naše premiéra. Jsem šťastný, že tady je, protože z Prahy se sem dostat je velmi těžké. Ale je tady a jmenuje se Andrea Tegel Kaliborová. Speciální verzi pro ty, co umí anglicky a pro ty, co neumí anglicky. Česko-anglická verze. A nebo i pro ty, co to ještě v takovéhle verzi neslyšeli. Česko-anglická verze o Aljašku Bílu. Andrea Tegel Kaliborová. Děkuji. To je gentleman, to je úžasný gentleman. Děkuju moc. Skvělý, děkuju. Jinak David má velkou pravdu. Je to velice složité se dostat z Prahy do Plzně.
a zvládli jsme to a díky mému manželovi, který teda dělal pár přestupků, tak jsme tady a jsme velice šťastní a rádi. Thank you.
Tak, jdeme do finále. Ale jo. Možná přijde kouzelník. Naši písně se jmenuje Pojď dál. Řekne, že další píseň se jmenuje Když tě srdce vábí. To je taky z filmu Tom Birds, Ptáci v trní. Hudba Andre Mancini. Český text Xindl X.
Thornbird. A teď, jestli máme dobře zaznamenáno od kapelníka, tak jdeme do úplného finále a tady ta písně se jmenuje Cítím. Yeah.
krásný, budeme vás tam velmi těšit. Kytarový pár. Zase se úplně pro tebe. Tak, my se s náma úplně rozloučíme, protože show must go on. Musíme se rozejít do našich domovů. Musíme prostě si ještě dnešní večer užít. Je, děkuji moc, krát, pro mě. Jsi zlatá, jak se jmenuješ? Pavlínka, to je pro mě, tak jsi zlatá. Děkuji, Pavlínko. Zatleskujte Pavlínce, že by našla odvahu a přinesla mi to se. Za to bude jenom Pavlínko, teď tady do píse. To jmenuje se souvězdí. Tak jsem trošku zamotal teď. Ale dáme se souvězdí. Vaše se toho nebojí. Yeah.
Tak teď si dáme píseň, která se tady nic nevzdává. Myslím, máte nějaký problém, tak ho taky nevzdávejte. Byla to první hymna o pochodu s Anjou Geislerovou v Bridži. A teď vám ji zahrajeme, protože jste si o ní psali, fanoušci. Tak tady bude nic nevzdává. Snažím se najít sílu.
Děkujeme, my se s vámi rozloučíme písní, která se jmenuje Chrám vzpomínek. Doufám, že je to medvědice.
Doufám, že jste si užili večer. Děkuji Radkovi Potužníkovi a jeho manželce Renace, že tento večer pro vás připravili. Senhal Karten, to taky děkuju. Děkuji rodině, svým, ale i vašim. I vám. Krásný večer. A co vám se děkuji. Děkujeme. Marek Štíra, Stěvěděn. Václav Krahlík, Miráno. Soudního Lučov, Šimon Marek. Ovisko. Kytara Petr Šťastný. Stromnej klub na baskytaru, ale hraje neuvěřitelně dobře. Lukáš Čulta. Bicí Italiano Parlano. Ondřej Vesel. Nezapomněl jsem na Nikola Vašku. A velký dík patří vám, že jsme udělali skvělou atmosféru. Děkujeme. Díky. Jinak baterky. Sennheiser a Neumann hlava je super, ale baterky. To si ještě vyřídíme, Martine, nebo kdo tam dával ty baterky. Na mojí nejoblíbenější píseň mi vypadne mikrofon, ale tak zvládli jsme to. Bylo to i tak v pohodě, zaimprovizovali jsme. Potřebuju to teď ještě jednou, otvírám chrám, pojď jenom modulaci, připrav si tam, otvírám chrám, kluci se přidají a jenom si dáme jenom ten poslední referent na ten mikrofon. Vydržíš mi prosím tě minutu? Ano, děkuji moc krát. Tak na ten moment jsem se těšil a potřebuji, a dáme hodně s orchestrem, je to možný nebo není? Modulaci, chrám vzpomínek. Je to možný? Můžu vás poprosit krám vzpomínek před modulací, že si dáme ještě jednou. Děkuju moc krát. Ne, nebudeme to zdržovat, já chci jenom modulaci, OK? Thank you.
Myslím si, že to je ještě před modulací. Takže strašně moc prosím, tady se snažím, jestli to nám to nevidíte. Hráči, tady majstro, první violon, čemu my se máme rádi, je to potom na odbore, dovolíte, že přetahujeme. A my se taky máme rádi, že jo? My taky tady. Tak, no a dáme si prosím tě před modulací, jo? Děkuju moc krát. Zatleskejte na to. Sleep.
jít do dnů, kde já jsem pouhá, k moje část, kde schovaná se koulí moje čest a zášť, mám tou Thank you.